Ahoj, hlásím se zase z Drozdova se svým vlastně asi předposledním videem. Poslední bych chtěla natočit s Medou. Uvidíme, jestli to vyjde a jestli je takhle čtvrtek. A setkala jsem se zpětnou vazbou tady u nás ve vesnici. Jsem se potkala se dvěma ženskýma, kterým říkali, že sledují moji výzvu, ale že to je pro ně moc těžký, takový jako moc taneční pohyby a že to jsou moc jako těžký skills. Což je pro mě zajímavá zpětná vazba. Takže jsem se rozhodla, kromě toho, že zopakuju hodinu se čtverečkem tamhle na zemi, kterou jste spousta z vás neviděli, protože se mi prostě nepodařilo zprovoznit. A tak jsem se rozhodla, že to udělám dneska prostě úplně co nejjednodušší. Jakože největší basics, jaký si dovedu představit, aby to zároveň byla pořád sranda. A protože jsem chtěla nějakým způsobem použít ten čtvereček, ale zase jako, já už jsem si to jednou jako vyzkoušela a ve čtverečku mě nebaví, tak jsem se rozhodla, že si z něj udělám ne čtvereček, ale jako hřiště, víceméně, který pak můžete potom použít i pro hraní s vašima dětma. Je to bude moc bavit, když jim nalepíte cokoliv na podlahu. A papírová páska je opravdu laciná sranda, navíc se na ní dá kreslit tady z té strany ještě potom. Což je jako super věc i pro úplně patulata, když jim dáte něco, co se pak dobře meje, třeba vodovky a štěpec a podlahu kus, tak budou úplně hrozně happy. Ale v podstatě i větší děti, myslím si, že Meda, když jí dovolím tady namalovat jako znaky a hieroglyfy na podlahu na pásky, tak bude taky ráda. A já si vlastně teď udělám jako nějaký druh nějakého hřiště. Akorát tam bude potřebovat tančit, tak prosím tě, té lásky, ale uvnitř, jako veliček, já nejiná zepsa. Abych to už nežvanila, to můžeš tady důležit. Já si tady prostě udělám jakoby víc těch okýnek. Na kolik mi to vyjde, ta papírovka. To všechny byly nějaký naštvaný, že mu tady likviduju pásky. Dělám si takhle tady jako, že... A je to 2x2 metry, jinak ten čtený, jakýsi čtverec pomyslí. A já z toho rozdělím ještě na menší a budu si s tím hnedka na začátku tak. Aby moje rozsvička nebyla prostě úplně suchá. Ale rozdělit si to můžete i třeba jako různě špinavým oblečením, nebo si tu sám jako povaluje po zemi, nějaké hračky jsou super. Já si tam hnedka nějaký přidám. Ty mám třeba šišku, koníčka, šišku. Nechám si tam tu pásku. Tady ještě mám tady zázvor. Se taky dá hodit a ořech, ale tak ořech, ten vy třeba nemusíte mít doma, co tak můžete mít doma a je to menší. Věda tady má takovou úplně miniaturní kočičku, tak tu si tam dám taky. Kočičku. A tady dám sebe, jo. Teď jsem si tady vyrobila 6 čtverečků, ještě si na to teda sem dám ponožky, protože budeme pracovat s chodidlama na začátku. A pustím hudbu. A jako rozcvičku si dáme prostě, řekněme, obyčejný chození, jo. Chození. V nízký pozici ve sníženém sedu. Chození na špičkách, pološpičkách, vysokých, jak to dovedete. Každopádně to budeme střídat. Budeme střídat ty čtverečky. Můžete se vyhejbat překážkám, přeskakovat svoje přednášky a překážky a taky je občas zvednout prstíkama na noze a někam je přemístit do jiného čtverečku, jo. Je to úplně jednoduchý a je to, jako, je to pohybová hra prostě, která vám zahřeje celé tělo, když se jí budete věnovat intenzivně a dáte si na to aspoň jednu nějakou solidní prostě písničku. Takže chodíme mezi čtverečkama, chodíme i po těch páskách, běháme, stoupáme na špičky, na pološpičky, na paty, ve sníženém sedu. No, to je všechno, úplně super nám to navíc jako zpřítomní chodidla a plosky. Budu pustit muziku. Thank you.
Prosím vás, ještě jeden. Tak, používám své vymozené hřiště různým způsobem, jo? Teď budeme chodit ve třech rovinách. Zkusíme jako ve výšce, po špičkách. Můžete i dělat různý poskoky. Ve středních, kdy jsem jako ve sníženém sedu. A potom úplně v nízký. A to jsou, jak známe, kříní kachničky a různé jako podřepy. A budeme se prostě pohybovat při zemi s tou poslední. Je úplně jedno jak. Vůbec to nemusí být taneční pohyby. Půjde prostě o to se jako zahřát. Takže podle sebe. Vysoká je po těch špičkách. Teď jsem si tam nechala svoje objekty na převýstěvání. Vysoká na vysoké špičky. Minimálně je to hrozně zdravý proti křečovým živám. Můžu tak nahoru. Teď se tady pohybuju ve svým 2x2 metrech. Žádná studena. Hraju si s tou hříškou. Jako nějaký konkrétní body. Furt jsem na těch špičkách. Pěkně zahřívám. Používám ruce, abych se vyvážel. Když spadnu, super. A to se zvedu. Tak, polo. Polo střed. Pokřížení kolena. Nízký těžiště. Zadek dolů. Už to všichni byly stejný, tak si jedu tam. Jednu nohu dopředu, druhou dozadu. Tak, protáhnu si to stejně. Opřu se tady klidně. Oh, jednu vzadu protáhnu. Já jsem říkala, že to bude co nejvíc jednodušší, takže jednodušší na protahování stehny vždycky vestuje tohle, ale hlavně tohle. Známe to ze všech filmů o běhání. Nebo z běžecké praxe. Druhý stehno taky, jednoduchý věci. Ještě si prodám achilovky, odtlačím se od nábytku. Pokud byste chtěli víc pracovat se svýma chodidlama, tak můžete ještě se tím, co si protahujete jednou, tak to budou sbírat objekty ze země. Nebo si zkusit celým chodidlem je ošahat. Ta šiška je třeba úplně super na to. Takže pak tam bude.
Vytáhneme ruce jednoduše, jo? Vezmu obě, spojím je a jenom od sebe. Nadechnu do hrudníku, do stran, vydechnu směrem dolů. Za hlavou. Vytáhnu prsty od sebe, až spustím. Chytnu vzadu, předkloním. Zatlačím ramena dolů. Pustím. Tentokrát to nebudu dělat úplně tolik jako do extrému, ale tady chytnu si jednu ruku tou druhou, odtlačím. Bolali šlapu. Musím jen. Samý i na druhou stranu k sobě. Rovnej loket. Zatí k sobě. Od sebe. S tomu se to dá dělat. Tak, ještě nebudu bolit ty ramena, tak chytnu se za loket, hlavně na loket, do dálky, pohled na druhou stranu, tlačím do toho lokte. Tak, pustím, nechám ruku zamávat kolem sebe. Samý s tou druhou. Loket. Tak do toho okna, okno, kytku a dřez. Do druhou stranu, ale zkusím tady stlačit do břicha, držím uvnitř. Dýchám do hranice. Já jsem slibovala, že se zastavím u toho dýchání. Teďka jsem ji zastavil teď. Protože ve videu směru se k tomu asi už nedostanu. Tohle video bude plný takových jednotlivých cyklů, ale taky úplně nejvíc důležitý věci a to je dýchání. Ještě dále zakroužím rukama, že si potřebuji ještě uvolnit ten vršek. Normálně jako když plavu, jenom jednou. Zrychluju, ale ještě mi odlítá. Krásně prokrvuji. A dozadu. Zase dřím břicho. Kdyby hezky drželo stabilně záda. To bylo taky dopředu. A zpátky.
tomu dýchání. Jsem úplně splavená. Tak, dýchám tak, abych měla, pokud možno, ramena srovnaná, abych se s nádechem nezvedala ramena. Nechci zvedat ani hrudník, ani prsa. Což je takhle dopředu, no. Taky, to nepotřebujeme. Ale ani nechci mít to, takový to kulatý břicho na fouku, jo. O to se taky nebudu snažit. Budu se snažit o takzvaný dýchání do bránice, jaký používáme při zpěvu. Ale vlastně, když se mi jako vypovede tohleto dýchání správně, tak se mi zapojují všechny tři skupiny břišních svalů. Tak, včetně prostě podbříšku, který se tím aktivizuje. To je strašně super věc pro podbříšek. A taky se zase z toho prostě tvoří vlastně to rovný břicho a zvětšuje se vaše plicní kapacita. Tak, představím si, já stěším tu hudbu ještě. Tak zkusíme. Jde o to, každý další výdech prodlužovat. Prodlužovat nádechy, ale především výdechy. Důležitý ten dlouhý výdech a zkusit jakoby dojít až do úplného vydechnutí, úplně do prázdna několikrát. Já když jsem se to učila, tak vlastně jako kromě toho, a taky to super to rovná záda, tak ne kromě toho, vlastně hlavně to prostě pomáhá na bolení zad a aktivizaci břišních svalů, což jde jedno v ruku v ruce s tím druhým. Když máte aktivní břišní svaly, které s váma spolupracují, tak podporují držení zad, pomáhají prostě páteři. A nemusí to potom táhnout všechno ty zádové svaly, které pak táhají mnohem víc, než kolik jim patří. A tak vlastně se vytváří bolest zad prostě neustále. Až už v kříži, nebo v hrudní páteři, nebo v bedrech. Většinou je to o tom, že nemáme posílený některé ty břišní skupiny. A nebo že to břicho je prostě neaktivní. Takže kdykoliv se na ně vzpomenete jenom, tak už jenom to je dobrý prostě. Vašim zádům se prostě minimálně uleví. Já mám úplně strašný účes a furt na sebe koukám. No nevadí, jsem na YouTube. Čau. Furt ještě z toho na větvi, že to vůbec dělám. Ale tak, co jsem chtěla říct je, že se zkusíme nadechovat, jako kdyby jsme měli tady harmoniku tahací, jo. Čili vá do stran. Aby se to vlastně tady rozšířilo. Jo. V těchto těch místech. Můžete si tam dát i dlaně celý. A vlastně jde o to dýchat jako do těch stran a dozad, do zádu. Pomáhá opřít se o zeď, nebo já když jsem se to učila, tak jsem se to učila v leže, protože když člověk se nadechne dozad, nebo si to vůbec jenom představí, tak se tím vlastně jako odtlačí od matrace trošku, nebo prostě pocítí to, že se jako nadzvednu. Od zdi to samý. Pocítí, že se odtlačil od té zdi, když mu to začne jako jít. Mě to trvalo to prostě dlouho, ale tělo si vytvoří na to návyk a pak se vám to bude dít i v běžném životě a nebudou vás prostě tolik bolet záda. Jsem žila celý život s bolestma zad. Fakt jako až tak poslední 3-4 roky je nemám a je to proto, že jsem se naučila dobře dýchat a posílat břišní svaly správným způsobem. Že moc to jako stojí za to. Kdybych to věděla už dřív. Mohla jsem si prostě ušetřit spoustu návštěv fyzioterapeutů a sedění to plně s tím, že nemůžu se hýbat, protože jsem si něco někde skřípla a nechápu to. Takže nadechuju se do šířky, do tahací harmoniky. A vydechuju, jako kdybych tu tahací harmoniku jenom prostě chtěla položit na zem. Takže použiju kolena, který klidně pokrčím dolů, abych se nepředklonila ani nezaklonila. Jo? Můžu říct s, nebo š, nebo jenom... Vydechnu prostě, jo? Teďka se nám to podrobí. Takže ještě jednou, nadechuju do tahací harmoniky do stran a dozad, jo? Představím si to takhle, jako kdybych tu harmoniku trochu jako vychylila směrem dozadu. A když vydechuju, tak všechno jde směrem dolů. Co tím chci říct, že se u toho výdechu nezavírám. Že nedávám ramena dopředu, nepředkláním se, nehrbím se. Neschovávám se, nezavírám se. Zůstanu vlastně i s výdechem otevřená. Protože vydechuju směrem dolů, ne směrem dopředu. A tak vydechnu i spodek, vlastně jakoby i zbytky z plic. Vydechuju mnohem větší část toho, prostě budu mít větší prostor pro nádech kyslíku. Tak já úplně nejsem vědec a jsem vykojená matka, ale prostě vydechuju ty splodiny všechny ven. Mám víc místa pro nedechnutí čistého vzduchu a tak moje tělo líp běhá. Jo, líp se distribuje kyslík všude, kromě toho, když cvičím, tak taky.
si zvyšuju průtok krve a tím zvyšuju i okysličení mozku a tak dále. Takže nadechuju se do strany a dozad. Chvilku to trvá, než se mi přestanou hrozně zvedat ramena, nebo když přestanu vytrčovat ty prsa, nebo se prohejbat, jo? Spousta prostě drobných jako věcí, potřeba to na začátku hlídat a udělat ty dobrý dechy třeba 2-3, ale jako začlenit to do svýho dne, třeba těsně před usnutím, nebo ráno po probuzení. No, dobrý dechání, prostě úplně základ. Myslím, že by se to mělo učit na základkách. Nadechu do stran, vydechuju dolů. Co dělám, abych věděla, jak dlouhý mám ten výdech. Jo, se S nebo se Š se mám výdech prodloužit, protože budete věnovat pozornost trochu jinam. Zkusíme ještě jeden. Tak, nadechnu, vydechnu úplně prostě, co to jde. Dá se dojít až úplně do jako extrému, že? Nadechnu a už fakt není co. Ale prostě pořád to dělám tak, že jdu radši dolů v kolenou, než abych se zase předklonila. Jo? Pořád tím, že se předkloním, tak se skřípnu. Tohle to všechno zavřu. A zase zaberou ty záda zbytečně. A tím zádům chci dopřát ten vzduch, to protáhnutí, ne to stažení. Jo? Takže jdu směrem dolů. Zkusíme si takový jedno jednoduché cvičení, kde tohle to můžeme použít, to dýchání. No, je to vlastně i pohybová meditace. O meditaci bych možná ráda udělala ještě někdy nějaký video, protože neumím meditovat jakoby takovým tím úplně nehybným způsobem, ale umím mnoho pohybových meditací. A tak, zkusíme. Nadechujeme, budeme pokrčený kolena, lehce pokrčený kolena. A když nadechuju, tak ruce jsou takhle od nás, odstlačený, do okna. Tak podsadím za pánev, zadek trošku. Vydechnu se hrudník, srovnám ramena. Když nadechuju, tak přitahuju k sobě ruce, jako kdybych šla proudem vody, potůčkem, abych je přitahovala. Nadechuju. Směrem k ramenu. A vydechuju a jdu zase s mírným odporem, jako kdybych šla proti vodě a odtlaču od sebe. Můžu jít i mírně dolů. No? Když to dělám dobře, tak tím posilu spoustu svalových skupin, včetně jako rukou, zadku, nohou. No? Tak zase přitáhneme. Vydám si, jak mám ramena. Nadechnu. Znovu přitahuji. A vydechuji, odtlačuji. Totéž ze zhora k sobě, jo? Ruce jsou pořád, dlaně pořád ode mě, ať přitahuji nebo odtlačuji. Přitáhnu ze zhora. Někdo by řekl, přitáhnu si z vesmíru spoustu energie, jo? Tak mně stačí, když se tam to přitáhnu vzduch pro jistotu a bude to stačit tady ode mě od strany. A odtlačuji. Přitáhnu. Přitáhnu. Odtlačím. Přitáhnu. Odtlačím. Ještě naposledy. Přitáhnu.
natáčím. Tak a poslední z téhle série je do stran. Beru ze stran, odtlačuji do stran. Beru. Furt jdu přes ten proud té vody. Vyklepu ruce, povolím hlavu, tak jsem si jako hezky vědomě zadechali. Bylo by to občerstvit celé naše tělo. Tak a pustím zpátky hudbu a budu pokračovat dál v té sérii těch střídavě protahovacích a posilovacích cviků, které jsou jednoduché a může je dělat opravdu každý. Tak i na malinkatý ploše. Spojím obě nohy, břicho dovnitř, podsadím pány, udělám pistolky, zacpu uši a do strany bokem. A ještě jednou před tom, břicho uvnitř. Jedna noha dopředu, druhá do žádu. Výpad. Tady předu je na celý noze, zádu opřená o palce. Jdu spustit. Podívám se na jednu stranu. Thank you.
daný chvíli, kolik potřebuji, no? To je bojovník. Přinášet váhu, z jednoho na druhou. Na pokud. Do prostřed. Na druhou. Do prostřed. Rameno vyšší břicho. Rameno dolů. A to jde na špičku, jo? Na špičku. Jedna druhá na dalšího motýlka, spojím chodidla, chodím za krkníky, loktama trochu zatlačím do krvní. Ještě si dám tady na placičku, nejdřív jenom rovně, rovný záda, můžete si to prodloužit rukama, kde to budeme. Přesíme kruh kolem, jo? Kruh k tomu. Záda. Podívám se za sebe. Boxu se tam rukou. Jednu přes druhou. Přes koleno, tady si držíte koleno.
protahuju. Rozdíl záda. Vyměním nožky. Následovná. Jednu hračku mezi kolem málo. Úkolem je nepustit. A do každého čtverečku si sednout bez pomocí rukou, pokud možno. A nebo s pomocí co nejmenší rukou. Ale hnout si a zase se zvednout. To je všechno. Můžete si udělat připadat jako, že nějaké skládací stroje. No, tím jsem pomalejší, tím víc pro mě. Nezmím pustit tu hračku. Kolena jsou před dobrým místem, ale můžu zkusit jako i jinde. Snažím se trafit se aspoň zadkem do toho svého obdélníčku, co jsem si dopadl jako byla. Tady už jsem byl všem. Chci se zvedu. Tak se to nemůžu. Víš, kde je chodit. Jsem jak jsem vytvěl. 44. Teď dáme poslední, jo? Dáme
6 pejsků tam, 6 pejsků zpátky. A buď 8 medus, anebo 15 klapovaček. Můžete si vybrat. Já nám 15 klapovaček. Ale to bude těch klapovaček, kdy někde bylo na zem, no? 15 klapovaček. Tak já půjdu jako do toho čtverce nějak, tak já vůbec nevím, kolik se jich sem vejde, ale říkala jsem, že 8, no, tak musím jít 8, ale nebudu tam kopnout, nevím, to bude. Já si to osm, ale já ještě jedná, že to je docela zábavný. No, musíte to střídat, ale to je dobrý, to ručkování mezi tím, to je taková ještě bonus, pohybový. Na to se dobrotáhnu a odpadnu slavnosti. Ale tak to bylo jednoduché cvičení v kuchyni v malém prostoru. S těma vzorem můžete samozřejmě vymyslet spoustu věcí. Jo, nechám na vás. Užijte si to na hezký noční nebo denní, nebo kterýkoliv čas tomu věnujete. Mějte to sami pro sebe. Čau.